Vaše magnificence, dámy a pánové, milí hosté všech věkových kategorií, my jsme moc rádi, že jste si k nám dnes našli cestu, třeba i z daleké Plzně. A jsme moc rádi, že jste si přišli užít den celoživotního vzdělávání na Univerzitě Karlově. Čeká vás hodně bohatý program až do dnešní 16. hodiny. Já nevím, jak moc nás všechny zklamou výsledky voleb dnešní a zítřejší, nebo včerejší a dnešní. Vím, že Univerzita Karlova je půda a politická, takže tohleto téma už opouštím, ale věřte mi, že jsme udělali maximum pro to, aby vás nesklamal program a organizace dnešního dne celoživotního vzdělávání. Jsem moc rád, že mohu přivítat magnificenci paní prorektorku, paní docentku Milenu Králíčkovou z Lékařské fakulty v Plzni, která je zároveň prorektorkou pro studijní záležitosti UK a ta si připravila takové zajímavosti z dnešního programu. Předávám jí slovo a děkuji ještě jednou, že jste přišli. Dobré dopoledne, dámy a pánové. I mě dovolte vás tady přivítat a vyjádřit velkou radost, že celoživotní vzdělávání na Univerzitě Karlově vás přilákalo a stejně jako náš pan tiskový mluvčí, pan magistr Václav Hájek, pevně věřím, že vás náš program nesklame. Jistě všichni víte, že naše univerzita, Univerzita Karlova, je jedna z nejstarších na světě. Říkáme vždy s oblibou ta nejstarší na sever od Alp a na východ od Rýna. Byla založena v roce 1348 a je to instituce, která má v současné době 17 fakult, 3 vysokoškolské ústavy, 6 dalších pracovišť pro výukové, vzdělávací, tvůrčí činnosti, 5 celouniverzitních účelových zařízení a některé, všechny fakulty a některé z těch součástí se vám dnes představí. Ačkoliv srdce univerzity je v Praze, já jsem velice šťastná, že pocházím právě z fakulty, která je v Plzni je lékařská fakulta a v Hradci Králové fakulty dokonce 2, fakulta lékařská a fakulta farmaceutická. I obě dvě z těchto fakult se vám v dnešním programu v rámci svých stánků budou moci představit. Univerzita Karlova má v současné době 7800 zaměstnanců, z toho 4300 jsou akademičtí pracovníci a na naší univerzitě studuje 52 000 studentů. Myslím, že není bez zajímavosti, že víc než 7 000 jsou studenti pocházející z různých jiných zemí, ať už z blízkých či velmi vzdálených. A 8 000 z těchto studentů jsou studenti takzvaného postgraduálního vzdělávání, ti doktoranti, kteří už se kromě studia věnují třeba i vědecké práci. Co se týče studia, tak máme více než 300 akreditovaných studijních programů a v podstatě to, co je, myslím, velice podstatné, je třeba říct, že naše univerzita má absolventy s tou nejnižší možnou mírou nezaměstnanosti v porovnání s ostatními vysokými školami v České republice. Dnes jsme se ale sešli ne kvůli studiu, dnes jsme se sešli kvůli celoživotnímu vzdělávání a já jsem velmi hrdá na to, že Univerzita Karlova nabízí programy celoživotního vzdělávání, ať už je vám 3 nebo 99 let. V programu dnešního dne si myslím, svoje najdou jak ti menší, které tady taky velice vítám, tak ti, kteří už část vzdělávání mají za sebou a kteří se třeba budou zajímat právě o ty programy univerzity třetího věku. Kromě toho, že jsme otevřeni široké škále věkové, si myslím, nabízíme i velmi různé formy celoživotního vzdělávání. Od toho, jak jsou zvyklí třeba posluchači na univerzitách třetího věku, kdy ta výuka je tak frontální jako tahle přednáška, po nejrůznější formy distanční a e-learningové. A já mám velkou radost, že v programu uvidíme dnes dva velmi silné zástupce tohoto směru. Dvě přednášky jsou tímto směrem zaměřené a dokonce stánky, které se nachází v křížové formě, jsou z části tomuto věnované též. Cílem akce je vám představit tu širokou a pestrou nabídku programu celoživotního vzdělávání na Univerzitě Karlově a v podstatě i během těch přednášek uvidíte, že se neomezujeme na ty profesní kurzy. Dnes uvidíte přednášku pro další vzdělávání právníků, zdravotníků, učitelů, ale myslím, že velmi pestrou nabídku nabízíme i v těch zájmových kurzech a i pro tu univerzitu třetího věku. Jen pro vaši představu, v roce 2013 bylo 19 000 účastníků kurzu celoživotního vzdělávání, téměř pravidelně se držíme na 16 000, ale loňský rok měl 19 000 účastníků a těch kurzů se v loňském roce
bylo napočítáno přes 460. Jaký bude dnešní program? Kromě této místnosti Modré posluchárny, kde budete mít možnost sledovat přednášky a já vás na ně trošičku za chvilinku nalákám, jsou v křížové chodbě, ať už pokud vstoupíte z Železné či z Ovocného trhu, připraveny stánky všech fakult naší univerzity a některých součástí, například Ústřední knihovny Univerzity Karlovy, kde právě se můžete dozvědět víc o e-learningu. Kromě toho na těch stánkách, pokud patříte mezi absolventy Univerzity Karlovy, dostanete informace k tomu, jak se zapojit do našeho klubu absolventů, klubu alumni, který se v současné době trochu změnil z té minulé podoby absolventů univerzity. Ten dobrovolný program, který je z části na stáncích a z části v prostorech, které budete mít, když půjdete z Modré posluchárny k těm stánkům, to jsou různé ukázky programu celoživotního vzdělávání. Ti z vás, kteří už prošli od stánků sem, prošli dětským koutkem a já pevně věřím, že těch pár juniorů, které tu vidím, za chvilku uvidím v dětském koutku studovat v rámci programu, který nachystali studenti pedagogické fakulty a pracovníci informačního a poradenského a sociálního centra. Kromě toho vám umožníme ochutnat naše vzdělávání po síti. Já jsem velice ráda, že tu vidím zástupce tohoto projektu, který připravují pracovníci Univerzity Karlovy ve spolupráci s webem ČT24. Tu ochutnávku pro přednášek vzdělávání po síti můžete udělat při procházce křížovou chodbou a malé odbočce do místnosti, kde je ta ochutnávka z přednášek nachystaná, včetně letáčků. Ty letáčky si vlastně můžete vzít i zde v zadních lavicích, abyste viděli, jak pestrá a bohatá je nabídka těchto přednášek. Tak a teď už k tomu, co vás čeká potom, co skončí moje úvodní slovo. Pokud jste pedagog se zájmem o další vzdělávání, tak o významu a podmínkách profesního celoživotního vzdělávání učitelů pohovoří paní doktorka Jana Kónová, kterou mám tu čest tady přivítat a jsem velice ráda, že mezi nás zavítala. A její přednáška bude následovat tedy okolo 10.30. Pokud jste ještě neslyšeli přednášky a vystoupení pana docenta Šolce z Matematicko-fyzikální fakulty, pak jemu bude patřit čas od 11. hodiny a dozvíte se z řadu zajímavostí o univerzitě třetího věku. Je to prostě ta šance pro zvídavé seniory, tak jak to pan docent trefně nazval. Pokud jste naopak zdravotnický pracovník, tak rozhodně nezmeškejte 11.30, protože z první lékařské fakulty nás přijdou navštívit tři dámy, ty číslovky se mi nějak popletly, z první lékařské fakulty tři dámy, paní profesorka Topinková, vedoucí studijního oddělení inženýrka Sochorová a paní doktorka Jana Krejčíková, dámy, které se celoživotnímu vzdělávání na první lékařské fakultě už roky věnují, těm bude věnován čas od 11.30 do 12.00. Chcete zkusit se učit nějak nově, hravě, zábavně, pak rozhodně nezmeškejte vystoupení pana doktora Rajdla, kterého zde už také vítám a jsem velice ráda, že k nám zavítal z lékařské fakulty v Plzni. Jeho přednáška je nazvaná Učení hrou, tradiční přístup s využitím nových technologií a je mu věnován polední čas, čili ve 12 hodin. Rozhodně po konci jeho přednášky neodcházejte, neboť na toto téma bude pokračovat ředitelka Ústřední knihovny Univerzity Karlovy, zástupkyně i druhé lékařské fakulty, paní doktorka Jitka Feberová, která vám představí nástroje e-learningu na Univerzitě Karlově. A pokud ji budete chtít následovat, pak rozhodně nezapomeňte navštívit její stánek Ústřední knihovny, který je připojen ke stánkům fakult v křížové chodbě. Velmi širokou nabídku a opravdu nepřeberné množství kurzů celoživotního vzdělávání nám představí v jednu hodinu paní docentka Gilernová z Filozofické fakulty. Pohovoří o profesních i zájmových vzdělávacích programech celoživotního vzdělávání a následovat jí bude něco méně duchovního, trochu více o té tělesné schránce, protože pan doktor Miroslav Petr, kterého zde taky už vítám, v zadních řadách jako zástupce fakulty tělesné výchovy a sportu pohovoří o kurzech celoživotního vzdělávání právě na této fakultě. Myslím, že řadu z vás oslovují přírodní vědy a tak máme tu radostnou možnost uvítat i zástupce přírodovědecké fakulty. Paní docentka Martinková vystoupí ve 2 hodiny a myslím, že
vřele mohu doporučit i na návštěvu jejich stánku Přírodovědecké fakulty, kde by měl vlastně pan docent Jan Černý představit jejich zcela unikátní kurz Svět buňky, který je velmi poutavý a každoročně silně navštěvovaný. Jestliže je mezi vámi některý právník a chtěl by se dozvědět více o dalším vzdělávání právníků, pak v 14:30 paní doktorka Prášková, paní docentka Helena Prášková na toto téma pohovoří. No a pak už se blížíme k závěru. Pan doktor Petr Hercík z Ústavu pro jazykovou a odbornou přípravu seznámí uchazeče s online kurzy jak angličtiny, tak češtiny pro cizince. Stánek Ústavu pro jazykovou a odbornou přípravu je vlastně zastupován, osídlen panem magistrem Zdeňkem Preslem, který už v současné době je připraven tam například odpovídat vaše dotazy a představit jim jejich nabídku přímo na stánku. No a už se blížíme k závěru. Mám radost, že tady vidím paní magistru Nedvědovou, které bude patřit poslední přednáška a to příprava ke studiu na vysoké škole v nabídce kurzu celoživotního vzdělávání na Univerzitě Karlově. Paní magistra pochází z pracoviště, které je garantem a našem vlastně hlavním hostitelem dnešního dne z Informačního poradenského a sociálního centra univerzity. Přednášky streamujeme do Karolína na weby Univerzity Karlovy a já doufám, nemluvím příliš rychle pro přepis. Pardon, omlouvám se, to je moje trvalá chyba, pokusím se zpomalit. Přepis mluveného slova nejenom samozřejmě pro neslyšící. Tenhle ten plánek jistě mnozí poznáváte, chtěla jsem vám jenom dokumentovat, že naše stánky všech fakult i součástí univerzity jsou připraveny, ať už vejdete z Železné ulice, kde si můžete prohlídnout právě v těchto místech například stánek ústřední knihovny fakult. Pokud by vás zaujala prezentace, některá z přednášek vzdělávání po síti, pak právě zde v tom oku s číslem 5 můžete tu malou ochutnávku vzdělávání po síti udělat. Můžete se vlastně křížovou chodbou projít až na ovocný trh nebo zvolit opačný směr. V každém případě vaše kroky přes dětský koutek by se opět mohly vrátit sem do modré posluchárny, protože si myslím, že nabídka těch přednášek je poměrně zajímavá. Co si můžete vyzkoušet v tom doprovodném programu? V blízkosti z těch stánků nebo po cestě mezi stánky a modrou posluchárnou je ten dětský koutek pro dětské návštěvníky. Já pevně věřím, je ten program bohatý. V rámci interaktivní hry se děti budou moct jaksi poklonit Karlu IV. A Blance z Valois. A já pevně věřím, že už aspoň ty ročníky juniorů, který tady vidím, už ví, že Karel IV. Náš panovník je také zakladatel naší Karlovy univerzity. Prohlídka Karolína pro děti je naplánovaná na 11. a 14. hodinu a kromě toho na stáncích Přírodovědecké fakulty už jsem zmínila Svět buněk a já jsem velmi ráda, že i naši studenti Lékařské fakulty v Plzni si připravili pro děti několik interaktivních zábav, dalo by se říct, nicméně zábav, které mohou pro život použít. Mně už se podařilo od 9 hodin tady dvěma juniorkám ukázat, jak se šije rána, takže určitě, pokud tady budete mít s sebou děti, tak je nezapomeňte vzít na stánek Lékařské fakulty v Plzni, kde je pro ně připravený polštářek, rozstřižená látka napodobující ránu, chirurgické náčiní a dokonce i jeden budoucí chirurg a budoucí lékařka jim ukážou, jak se rána šije. Takže to jsme se zastavili zrovna ve chvíli, kdy přichází další dětští účastníci. Program pro děti opravdu, myslím, zajímavý. Děti si můžou zkusit, jak by dokázali efektivně zachránit lidský život. Ačkoliv to není žádný definovaný kurz celoživotního vzdělávání toho času, jsem velmi ráda, že na lékařských fakultách, který má Univerzita Karlova 5, 3 v Praze, 1 v Plzni a 1 v Hradci Králové, máme velmi aktivní záchranáře. A pokud jenom trochu mohu vás pozvat ke stánku záchranářů, pak vězte, že tam na vás čeká interaktivní model, při kterém každý z vás neomezeně na věku může zkusit, zda resuscitace, tak jak by ji prováděl, by byla efektivní. Ten model dokáže vyhodnotit efektivitu vámi prováděné resuscitace a myslím, že to je něco, za co se stojí za to, na to podívat.
Můžete si to vyzkoušet na nečisto a pak bude méně ostychu ve chvíli, kdybyste to potřebovali. Oddechovou chvilku vám může zpříjemnit stánek hned vedle. Pan doktor Sedláček, opět z Lékařské fakulty v Plzni, vám vlastně pomocí bioelektrické impedanční analýzy může zjistit procento tuku. Já se tam tedy dneska určitě zastavovat nebudu, nicméně vidím v publiku, že jsou ti, kteří by si to dovolit mohli. Takže vřele vlastně nabízím pana doktora Sedláčka a křížovou chodbu. Kdo naopak tolik nedbá o svou jaksi tělesnou schránku, já se radši zaměřím dneska na to logické myšlení a paměť. Ústřední knihovna paní doktorka Feberová a její logické testy, to je nabídka pro ty, kdo asi podobně jako já zvolí spíš to, tu stránku duševní. Pokud byste měli jakékoliv dotazy k programům celoživotního vzdělávání, pak informační, poradenské a sociální centrum Univerzity Karlovy je tady zastoupeno velice hojně v řadách pořadatelů a dámy i pánové z tohoto centra vám jistě budou rádi zodpovídat dotazy i na e-mailové adrese. My jako studijní odbor, který jsme tu také zastoupeni, budeme velmi rádi, když využijete i ten druhý e-mail a budete se klidně obracet i na nás. Jak už jsem zmínila, garantem téhle akce je informační, poradenské a sociální centrum. My další odbory, jako náš odbor pro studium a záležitosti studentů, odbor pro vnější vztahy, odbor výpočetní techniky, který nám pomáhá fantasticky zařizovat to technické, jsme se podíleli, ale nebylo by to bez našich fakult. Jsem moc ráda, že se 17 fakult připojilo společně s Ústřední knihovnou a již zmiňovaným Ústavem pro jazykovou a odbornou přípravu. Letos pořádáme poprvé. Musím vám říct, že míra mojí nervozity byla větší, než když jsem jela do porodnice, protože bohužel tohleto je něco, co jsem tedy zažívám poprvé. Vůbec poprvé vlastně mluvím i v téhle posluchárně. A budeme vám určitě velmi vděční, když budeme mít radost, když uvidíme radost. Budeme mít radost, když uvidíme spokojenost. Nicméně budeme určitě vděční za postřehy, co příští rok jinak, co příští rok lépe. Budeme se na to těšit. Jednak můžete tak zareagovat na webových stránkách univerzity, ale určitě i my pořadatelé budeme za zpětnou vazbu velmi rádi. V ten okamžik, kdy se přestaneme učit, začínáme umírat. Řekl to Albert Einstein, kterého mám velmi ráda. Myslím, že je to pravdivé. Já pevně věřím, že nalákáme i ty z vás, kteří už se třeba učit nechtěli, aby se učit začali, a ty, které učit se třeba nebaví, aby je to nějakou formou a nějakým směrem bavit začalo. Já vám velice děkuji za to, že jste vydrželi vaši pozornost, vážím si ji a pevně doufám, že vás bude bavit celý dnešní den. Děkuji a přeji hodně zábavy. Děkuji moc paní prorektorce Králíčkové. Jsou-li nějaké dotazy, prosím, klidně se ptejte, nebo i za chvilinku. Nevím, jak vy, já jsem si vytyčil dva úkoly na dnešní den. Určitě se zastavit u stánku první pomoc a zkusit si to resuscitování. A nevím, jak jste na tom s origami, skládáním vy osobně. Já jsem velkou knihu origami dostal minulé Vánoce od Ježíška a skončil jsem na stránce 2 u Lachtana. To je úplně nejjednodušší zvířátko. Labuť a želvu už jsem nikdy nezvládnul. Jsou dotazy, prosím, na paní prorektorku? Ne, samozřejmě se nás můžete ptát celý den dnes až do 16 hodin. Já jenom, jestli mohu, ještě využiji krátký čas s konkrétnější nabídkou, co připravila ještě kromě origami Ústřední knihovna. Ta má prezentaci a nabídku svého programu v Zelené posluchárně, což je jenom o půl patra níž, tady pod námi, po schodech dolů. V 11 hodin se tam koná setkání nad tématem Znáte čtyři dohody versus co je to vlastně hřích. Ve 12 hodin pak Jsem tělo a mám tělo, v závorce cvičení. 13 hodin Záměr, síla, mysli, opět cvičení. Ve 14 hodin pak Jak získat sílu, jak získat klid, dechové cvičení. A v 15 hodin hodně zajímavé téma, má cenu dívat se na televizi nebo být raději šťastný. Co to znamená? Ještě jednou moc děkuji, že jste přišli na dnešní den celoživotního vzdělávání. Děkuji paní prorektorce a nejen u origami, na viděnou.